Před Velikonocemi se v kancelářích krajského úřadu začaly objevovat krabice a tašky naplněné čokoládovými zajíčky, ale i dalšími potravinami a zbožím. Nejednalo se však o přísun pro zaměstnance, ale o výsledek jejich vlastní iniciativy. Uspořádali totiž velikonoční sbírku pro potřebné. Zlínský kraj má už třetím rokem pravidelnou spolupráci s potravinovou bankou, kdy minimálně dvakrát ročně pořádáme sbírky pro potřebné sociálně vyloučené a všechny osoby, na které právě cílí pomoc potravinové banky. Pořádáme většinou dvě sbírky, ta první se právě koná vždycky během Velikonoc. Nejde pouze o cukrovinky pro děti. Zaměstnanci úřadu nakoupili také trvanlivé potraviny a drogistické zboží jako plenky nebo prací prostředky. Právě ty cukrovinky se k nám dostanou, až když nejsou v obchodech prodejné, to znamená až po Velikonocích. A pokud vidíte to množství, které jsme dostali, a my máme 120 odběratelských organizací, tak opravdu nepřesycujeme klienty sladkostma. Sbírku rozdělí potravinová banka rovnoměrně mezi zapojené obce a organizace sociálních služeb. Do pomoci se můžete zapojit i vy. 13. dubna se totiž uskuteční velká sbírka trvanlivých potravin a drogérie v přibližně 70 obchodech po celém Zlínském kraji.